straně dráhy. To bude ta první čtvrtina, která hoře o chvíli 9 startoval. Martin Prokop versus Václav Pech. Tak Martin Prokop, vracák uvnitř technické pasáže, teď zajede na přemostění, mezi tím Miník vzadu. Ta levá zatáčka na konci. Martin Prokop v cíli první čtvrtiny, čas 42:182. Václav Pech na něj ztrácí v tuto chvíli 9 sekund a 49 tisícin. Václav Pech, náskok 412 tisícin, je pravda, že Martin musel dřív na brzdy do fotobuňky, takže prakticky na stejno při nájezdu do druhé poloviny dnešního finále. Kdybyste chtěli výsledek, časomíra už je prima napsané. Na vedoucí pozici. Nás bude všem zajímat, s jakým náskokem. Jeho čas 2:04:400. Tady je Vašek Pech. Jeho ztráta 9:0:94, takže prakticky stejná ztráta, jako měl při tom průjezdu po první části. Zase 9 sekund a nějaké ty tisíciny. Tak teď budeme zvědaví, jak si s technickou pasáží popasuje Václav Pech. Martin Prokop je přemostěním a co Vašek Pech? Martin Prokop nebo Vašek Pech? Tak nakonec vyhrává Martin Prokop. Martin Prokop čas 2:49:426 a Václav Pech 2:50:094.